Dámy a pánové, naším dalším hostem je mladá spisovatelka Kristýna Pokorná. Kristýna Pokorná je nejen spisovatelka, ale taky ilustrátorka knížky, která se jmenuje Králičí válečníci. Tohle je první díl, chystá se druhý, že jo? Ano. A měli bychom říct, tak v kolika letech jsi psala tohle? Tohle jsem napsala v 11 letech. V 11 letech. A teď je ti? Teď je mi 13. Teď je ti 13. A jak jsi přišla na to, že jsou to králičí válečníci? No, mě napadlo představit králičky nejen jako bazlivá zvířátka, ale jako, protože jsem viděla, že třeba dva králíci se i pěkně servaly, takže můžou být... Být jako i bojovní, jo. No, já tady mám tady z tvých webových stránek, což se jmenuje Králičí válečníci. Ano. Válečnický zákoník. Z prosince z loňska. A těmito zásadami se musí řídit každý králičí válečník, je napsáno. Ano. Ale že jsou sami králičí válečníky, je zvláštní, ne? Protože já mám třeba taky králička a vůbec není válečník. No, to se musí zjistit. Jo. Dobře, přineste nám, prosím vás, mýho králička. Zjistíme to. A zatím si tady dáme, tak... Ale je můj. To je můj králíček. Tak. Tak, budeme to zjišťovat? Uvidíme, jestli mě sežere nebo ne. No ne, tak ty ho vyndáš teda. No tak ho vyndej a zjistí to, jestli je to válečník nebo ne. Lépe řečeno, jak poznáš válečníka? Jo, to vypadá to, že to je drásal hlavně. Ale je to válečník? Třeba má trému. Cože? Třeba má trému, nikdo neví. Třeba má trému, no, to je možný. No, ale tak, než si to rozmyslíš, tak já přečtu tady to a když tak mě k tomu to vysvětlíš, jo. Chraň svoji armádu, i kdyby tě to stálo život. Můžeš mít přátele v jiné armádě, ale na prvním místě je ta tvá. Přesně tak. Nalezená potrava je jen na jídlo. Neexistuje, že hledáš jen pro radost. Jinak to schněje zbytečně. Jinak to schněje. Čili jenom na jídlo. Nesmíš jíst dřív, než se nají zbytek armády. Ano. Čili všichni králíci najednou? No nejdřív ti starší, potom ti mladší. Jo, jsou silnější. Jsou silnější. Nehledej potravu, ani nevstupuj na území jiné armády, to je jasný. Králiče musí být nejméně 7 týdnů staré, aby se mohlo stát učedníkem. No, když je menší, tak by... mohl přijít k úhoně na zdraví. Jo. A 7 týdnů to už je dobrý. Jo. Každý nově vybraný válečník musí přespat za noci kulatého měsíce na vůdcovské skále. Ano. Takový rituál. Takový rituál, který musí podstoupit. Učitel musí předat všechny své zkušenosti svému učedníkovi. To je jasný. Než rádce odstoupí nebo zemře, tak si musí vybrat následníka. To je taky jasný. Každý den se musí minimálně jednou značkovat hranice. No, aby se vědělo, kde jsou hranice. No, podej. Čili všichni značkujou, nebo jsou značkovačcí králíci? To je hlídka. To je hlídka. Cizího králíka na území tvé armády napadni. Nemá tam co dělat. Nemá tam co dělat. A kdyby třeba šel s tím, že se chce dát k téhle armádě, no, tak to musí jít za vůdce. A musí to oznámit. Jo. No třeba by to nestihl, protože přišel a podle toho tvýho jako zákoníku by ho hned napadli, že jo? Že tady to je velmi, velmi neobvyklý případ. Jo? Aha. Dobře. Králík nikdy nesmí zaútočit na králíka, který pochází ze stejné armády. To je jasný.
Každý králík musí poslouchat velitele své armády, to je tak jasný. Každý slušný válečník v bitvě nezabíjí jen pro zábavu, ale jen když je to nutné k sebeobraně nebo obraně králíků ze své armády. No. Jasný? A teď pozor, žádný králičí válečník se nesmí stýkat s dvounožci. No, nesmí chodit k lidím. Nesmí chodit? Protože nesmí chodit k lidím. Dvounožci k lidím, jsou lidé. K lidem jako? No, nesmí chodit k lidím a stýkat se s nima. Nesmí chodit k lidem jako, myslíš? No. No, ty říkáš k lidím. Tak k lidem. Jsi řekla s klidem, vi? Ale... A odkud ty seš, říkáš k lidím? Z Prahy. A z který Prahy? Čtyři. Čtyři. Já jsem si to myslel. Tam se hodně říká k lidím. A pak je tady poslední. Válečníci nesmí klást odpor proti králičímu zákoníku. No, nesmí. No, to je jasný. Ale tak co myslíš, tenhle mohl by být mezi válečníkama? Jelikož se narodil jako domácí maziček, tak je to velice neobvyklé. Jako neobvyklé, v tom smyslu, že už se z něj nemůže stát válečník, protože se narodil jako doma. No, může. Může, ale není to pravděpodobné. Není to obvyklé. Není to obvyklé. A obvykle se válečníci rodí... Divočině. Divočině. No a jak ty jsi na to přišla? Že jsi vybrala zrovna králíčky. Ty máš sama králíčka, ne? No, mám sama králíčka a mám je ráda. Máš je ráda a proto se takhle hezky válčí tady? No. Jo? No ne, tak a do toho jsi to sama ilustrovala. Tady je třeba, byl to hrozný boj, chlupy lítali vzduchem. Ale ty trošku ráda, ne, když se do sebe pustěj. Je to napínavé. A když to píšeš, ty víš, jak to dopadne? No, většinou jo. Jo. No a když jsi to teda napsala, tak jak jsi to psala? Ty jsi to přece nepsala jako knížku rovnou. Ty jsi tak jako... No, psala jsem to jako knížku. Ne, pro bráchu. Ale ne, ale když jsi dělala ten první kapitolu, když jsi třeba psala, tak jsi to psala doma nebo ve škole? A vždycky píšu doma. Doma. No, tak já jsem takový debilní, ale... Jako ve škole nemáme mít počítače. Čili doma jsi to psala na počítači a ukázala jsi to bratrovi, tomu se to líbilo. Přesně tak. On chtěl další kapitolu. Jo? Ano. No a jak vzniklo to, že ta knížka vyšla? A vyjde teď další? Mně napadl takový zajímavý nápad jednoho dne, no, že bych se mohla zeptat táty, že jestli by to nemohl nějak... prostě mě napadlo, že bychom to mohli vydat. Ano. Když je to knížka. Jo. No a mně se to líbilo, tak to nakonec vyšlo. No a pak máš ještě webové stránky, že jo? Tam píšeš taky. Tam píšu o té knížce. O té knížce. A teď vyjde druhý díl. Ano. Jako pokračování tohohle? Jo, pokračování. Jsou tam stejný králíci? Ano. Možná nějaký občas umře. No, a co tomu říkali pak v rodině a příbuzní, že v takovém věku, že ti vyšla knížka, to je hodně brzo, že jo? Pogratulovali. Pogratulovali. No, a tatínek s maminkou tě v tom teda podporujou teďko? Jo, jsou rádi. Jsou rádi? No tak to se jim nedivím. Že jsi úspěšná spisovatelka vlastně. No. No a budeš psát taky o něčem jiným než o králíčcích? Připravila jsem pět dalších knížek. Pět dalších knížek? Mhm. Všechno králíci? Mhm. Ne? O medvědech, o fantazii. O medvědech? Budu psát ještě o spoustu dalších. Jo? A na lidi se nechystáš? No jako v té fantazii knížce bude hlavní hrdina lidsky. Lidské, jo? Jo. A kdo to bude jako asi? Taková holčička. Taková holčička? A to ještě spoiler. Ještě to není přímo hotové. Ještě to není hotový. No a jak dlouho to trvá, než to napíšeš? No tohle trvalo tak půl roku. Půl roku. A sama se divím, že je to docela krátké.
No a ty to pak ještě ilustruješ, ale. Mhm. A krásně. Jako, to jsi na to šikovná. Můžu porozradit, že ten první obrázek, takový ten, jak je tam ten měsíc. No, já to nemám tak načtený ještě. Tohle. No, tady. Tenhle. No, tak ten jsem nakreslila, když jsem se nudila při matematice ve škole. Zaplať pámbu za tu matiku teda. To na sebe jako prásknu. Jo. No a co tomu říkají spolužačky a spolužáci? No, když jsem to poprvé přinesla do školy, tak se strhla autogramiáda. Strhla se autogramiáda? Ano. A když já tě poprosím, tak mi to taky podepíšeš? Ano, akorát podrží mi někdo králíčka. Počkej, a ještě jsem se chtěl zeptat, a co třeba, kdybychom šli do restaurace a tam si třeba dali králíčka? To nepřipustím. Já mám králíčí dietu. Ty máš králíčí dietu? Jo. Čili králíka nikdy? Mm-mm. A ani tatínek s maminkou nejedí králíky? Táta je vášnivý králíčí milovník. Jo. Na talíře. Kristýna Pokorná. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Prosím vás, pro ty, co jsou slabší v angličtině, Richard Miller má narozeniny. Takže i my blahopřejeme a gratulujeme a přejeme hodně zdraví a hodně úspěchů. Děkuji. Jak jsem to tu slyšel, úspěchu nepůjde zabránit. Tak já jsem jako dojatý, jsem to fakt nečekal. No. Děkuji. Děkuji.